10 hodin a 55 minut, posloucháte silvestrovský speciál na rádiu Kiss Delta, s vámi Jirka Vondra, taky Honza Holeček. Krásné, ještě dopoledne, kysáci, my se budeme pomalu loučit. Ano, za námi Miley Cyrus, The Climb a my máme pro vás připraven takový speciální song na rozloučení. Přesně tak. Tak můžeme pustit. Ale já myslím, že pojďme do toho. A při tom songu vám budeme samozřejmě přát do nového roku hodně štěstí, hodně zdraví. Je tam taky jedna taková důležitá věc a tomu se říká refrén. Ano. Tak Jirko, začni. Tak já bych chtěl všem posluchačům a posluchačkám rád, jak jsi Delta, popřát hodně štěstí, hodně zdraví do roku 2011. A hlavně, aby nám byli věrní, protože my jsme věrní jim. A tak, no. Já bych popřál skoro to samé. Hlavně lásku do nového roku teda. Hlavně lásku. Já se a kysáci, protože jste byli rádi, když jsme vám zaspívali. Tak pojďme. Pojďte s námi. Je to něco neuvěřitelného. Já chci zlomit tu tušku, to nejde. Přátelé, něco neuvěřitelného. Jirka zlomil tušku. Tak co dodat, kysáci, mějte se krásně. Skládejte básně. My se budeme těšit zase po novém roce, 2011. Každý ve svém pořadu. Já ranní odpych, Honza Holeček odpolední jízda. No a za chvilku po 11. hodině zprávy v 11 s Petrem a hnedka po nás Robert Novák. Který teda už dorazil do studia. Ano. A díky němu budeme mít videomateriál. Ano. Z tohle konce, kde se s vámi loučíme a příští rok se budeme těšit. Mějte se krásně. Ano. Jirko, pojď. Hlavně pořádně oslavte. Moje tuška to nevydržela. To je? Tuška to nevydržela. A to už před tu hodinkou, hele. Už je to dlouhý. Já už si nemůžu. Ať to, Roberto, nepřetáhneme. Od 6. do 11. 5 hodin s váma v éteru rádia Kiss Delta, Jirka Vondra, také Honza Holeček. Po 11. Robert Novák a Petr Plintový zprávy a ještě jednou šťastný a veselý nový rok 2011. Ano, mějte se krásně. Ahoj. Ahoj.